Chrisa. Au! Au! Do piercingu! Jest zasekany w życie z ptom. O! O! O, ty kundra! Ukaż! Ej, my se zasek ten řetěz v tom, a jak jsem se odtrhla od tebe, tak mi to trhlo tím piercingem, more. Au, ty kunda. Ukáž. To že mi krev nebo něco. Ne. Tak dobrý, ale zabolelo to, ty kunda. Takže jsi vyhrál! Nedělej. Ty jsi mě normálně zvlád. Au.